I přesto, že je zima, v Praze se začínají hemžet mravenci. V Ostravě se opravují exliberecké T2 pro Prahu a dolní část Vinohradské ulice bude dočasně bez tramvají. Vítejte u nového vydání Expressu. Od 9. března začne druhá část výluky ve Vinohradské ulici. Zatímco loni se rekonstruovalo mezi Želivského a Florou, nyní to bude mezi Florou a muzeem. Z důvodu výluky bude odkloněna 11. přes Korunní ulici, historická 23, která bude mít nově celotýdně 15-minutové intervaly na Čechovo náměstí, a linka 13 bude zrušena. Také bude zavedena náhradní autobusová linka X11 přes celkem neznámé zastávky jako Hříbská nebo Třebíšského. Radní Středočeského kraje s předstihem schválili posudek EIA na tramvajovou trať do Zdib. Závěr tohoto posudku konstatuje, že vliv uvolňování emisí na emisní koncentrace v okolí posuzovaného záměru je vyhodnocen jako přijatelný. Z hlediska vyhodnocení vlivu emisí na veřejné zdraví lze očekávat celkové snížení míry zdravotního rizika v dotčeném území. Obzvláště díky úbytku individuální automobilové dopravy a autobusových spojů. Loni se s Libercem rozloučily tramvaje T2. Tyto tramvaje byly posledními T2 v pravidelném provozu na světě. Po ukončení jejich provozu je koupil pražský dopravní podnik a poslal do ostravské Ekovy na renovaci. Jedná se o dva vozy. První bude předělán do stavu ze 60. let minulého století, druhý do stavu z 80. let minulého století. Nejviditelnější rozdíl bude v počtu čelních světel. Zatímco původní vozy měly jeden reflektor s ozdobným knírkem, normalizované T2 už měly reflektory 2. Dopravní podnik je v budoucnu chce vypravovat na historickou linku 23 spolu s dalšími historickými tramvajemi, o kterých byla zmínka v minulých dílech Expressu. A cena renovace? Přes 10 milionů korun. Nový šéf DPP pan Vitovský potvrdil, že na trolejbusovou linku 58 naváže nasazení dynamicky dobíjených bateriových elektrobusů na celou linku 140. Linka 207 bude mít kvůli majetkoprávním vztahům bohužel s elektrifikací zpoždění. Místo ní by ale měly být elektrifikovány linky 154 a částečně i 175. Dále se u některých linek s menší vytížeností půjde cestou elektrobusů s dobíjením na konečné. Tender na tato vozidla by měl být vypsán ještě v tomto roce. V lednu probíhal výcvik řidičů trolejbusů, takže snad se dalších těchto efektivních vozidel dočkáme již brzy. Dopravní komise Prahy 6 podpořila návrh Ropidu na odklonění linky 216 k Vokovické poliklinice. Dále také komise podporuje zřízení zastávky na Postvinách pro linku 225 ve směru k metru, což požadují především občané seniorského věku. Rekonstruované motoráky s volenským Jet OS pro KŽC jsou již v Praze. Nyní jsou zkušebně nasazovány na linku S34, avšak bez garance. Za zmínku ještě stojí to, že mravence jsou prvními vlaky v barvách PIT, pokud nepočítáme polepený City Elephant k výročí 25 let PIT. V roce 2018 vzrostl průměrný denní počet cestujících ve vlakových linkách PIT na téměř 160 000 lidí. Oproti roku 2017 je to nárůst o 14%. Pokud bychom nepočítali rychlíky, tak je nárůst počtu cestujících 4%. To znamená, že se cestování vlakem v Praze a okolí stává stále více oblíbeným. Nejvytíženější trať je z Prahy do Úval s 37 000 cestujícími za den. Dále tratě Praha Říčany, Praha Černošice a Praha Zeleneč. To je pro dnešek vše. Děkujeme, že nás sledujete a že sledujete naše účty na sociálních sítích. Za 14 dní tu budeme opět s dalším Expressem. Ahoj.